zbraní převlečený za cymbálový muziky. Tyhle, já dostal hradiště, ty vole, byste se ještě vylečil na Florenci, vypovali jistě, jo. Stejně, kvůli tomu ty vole tramvají, jo. No, přesně, ty vole. Já jsem se chtěl asi znovu dostat na nádraží, tak oni to říkají. Vyhle, vyhle, nádraží, ne? No. Tam nebydlí žádný přeťák. Mohli bych vedle nádraží, ale taky ne. Vy jste vedle nádraží, ale na kladě, ale my jsme na první pohled. My bychom si mohli zahrát jako slovo. No, no tak to možná. Dáme si další hru, která má název Dva v jednom. Spojíme hlavce tak, aby vytvořili jednu osobu, vždycky dva do jednoho. Oni se na sebe napojí mimo smyslovým vnímáním. A zdravíčko. A musí tak nějak odečíst, co ten druhý chce říct a mluvit vlastně jako jedna osoba. My teďka spolu nastavíme, o čem rozhovor bude. A pojďme teďka vymyslet. Co to je? Sýr. Cože? Sýr. Sýr? Sýr. Sýr. Sýr Thomas. Sýr. A čas to má pravidlo. Co nějaké jako zaměstnání to může být třeba, že si pojídají? Může to být šlechtic. Lord a žád. Takže prostě šlechtic nějaký mladší nebo starší. No uvidíme, co to bude. Igor si prostě řekl přímo o téma. Takže je to ten sýráč, ale je to zkrátky jedný sýr. Začíná hrát. Dva jedno. Pane barone, kam se dnes chystáte? Do Kanada. Tohle nedokázal ani Schwarzenberg. Dobrý den. Já mám hlad. Přejete si posnídat? Ne, snídal jsem ráno. Teď já bych chtěl ti říct. Já mám hlad. A velký hlad na krok. A co se včera ulovil, pane barone? Jo, já grázo. Ty grázo? Ne, máme tady víc kvalno. Víc paní, ty kdybe. Nemáme, máme u jarky. Srdky. Červečky. Poplese? Vlastně splesu.
Jdu! Ulovájem! A jenom proti mě šlechtí šla! Já jim jela prásno! Počete čest! Takže láska na první pohled přes jsme se, já se líbím, tak takovou poučil o tom, co bychom jak dělali. Jestli chlapeč článek mohl poučičku, a ona říkala, že je už rolá, že bych měla dělat chlapečka. Tak jsme šli do parku. Tam byl takový čovíček. A v tom nařadný čovíčku jsem ven, který udělali na vrčkačka.